čus, já jsem Solibý a dneska vás naučím, co šere flipa. Musíte si dát nohu někam jako na holí, akorát že tím utahací prostě si vytočíte jak takto a tu zadní nohu kopací děláte jak kdyby na kraji toho dlak, abyste prstama prostě měli jak kdyby zajištěno. A jenom se prostě to rozkopujete jak takto. Musíte to pořád zkoušet, no pořád. Takže tomu, abyste mohli dát tři šéky, no, potřebujete docela hodně flipa, nějakého stylového, a tři šéky použijete. Musíte to prostě rozkopnout a hlavně táhnout nějak úplně tak do strany, aby se vám to točí. Když se učíte to tři šereky, no tak musíte počítat s tím, že párkrát padněte, ale si zkoušíte to dál. A jestli to naučíte, tak to můžete dávat z nějakých schodů.